Tak, uvidíme, jestli se někdo připojí. Musím chvilku počkat. Jo, se vidím. Já se vidím. Tragédia. Haha, Petr. Petr jako vždy první. Čau Peťo, já tě zdravím. No tak super. Tak super. Funguje to a já se můžu rozjet. Zdeněk Šrom, taky nazdár. Já jsem teď na takový okrsce a jedu na jeden revír. Dneska prosím vás, nepište mi teďkon, vy co nejste členové, tak mi nepište, protože já jsem tady nastavil, aby mohli psát pouze členové a je to jenom z důvodu toho, že budu dělat soutěž pro členy, ale bude to veřejná soutěž. Teda stream bude veřejný, soutěž bude pouze pro členy. Tak aby jsme to oddělili, tak jsem dneska dal zakázat jakoby všem ostatním, dal jsem prostě pouze pro členy. Je to stream z mobilu. Já jsem teď na cestě k vodě a jedu si zmapovat dno, protože si myslím, že tam, kam jsem doteďka chodil, že je to špatné místo. Potřebuju najít lepší místo. No, jinak jsem se na ryby teď vůbec nedostal, minulý týden jednou, bez záběru. Mně to teda prostě nejde, já nemám zatím ten čas, ale jestli všechno dobře dopadne, tak výprava bude ne tenhle týden, ale ten další týden. Mě čeká výprava, kde už bych samozřejmě se snažil chytit nějakýho pěknýho kapra, byla by to minimálně týdenní výprava na Orlík a jsem plný očekávání samozřejmě, jo. No, takže dneska je ten stream za jízdy, z auta, já se úplně nebudu tady věnovat tomu chatu, takže teď třeba moc nepište. Chtěl bych členy vyzvat k tomu, abyste tady zůstali, protože během tak, já nevím, 15 minut, až dojedu na místo, tak zastavím. A zeptám se vás na soutěžní otázku. Budeme soutěžit dneska, já už jsem to dával do komunity, dneska bude asi nejhodnotnější cena, bude zvýhodněný set Red Hammer Go za 2399, nebo tak nějak, si myslím. Takže tohle to bude dnešní cena, takže určitě se vám vyplatí soutěžit. Jsou tam 4 kila boilisů a dip tekutej, dip práškovej, booster, pop-up 16, pop-up 20 a obalovačka. Jo, akorát koukám teda, že teď začíná lehce mrholit, což mi teda trošku znervózňuje. Jestli se to všechno povede dneska, tak dneska budou dva nebo možná tři streamy, jestli se to všechno povede. Jestli se to povede, tak udělám stream z toho místa, který si teď jdu zmapovat, takže bych vám ukázal práci s Deeprem a to, co hledám. A jestli to najdu, tak byste to viděli. To je to, co chci od toho místa. Budu hledat písek, rozhraní písku a bahna a mělčí a hlubší plochy, jo? A nějaké překážky. Takže tohle to dneska budu hledat na novém místě. Tak doufám, že to najdu. Tak to by byl možná stream. Možná. Podle situace. Jestli tam budou lidi, jestli tam nebudou lidi. To záleží. Teďkon máte jeden stream. Ten bude
prostě do té doby, než se zeptám na soutěžní otázku. A třetí stream, jestli se to povede, buď to bude druhý, anebo třetí stream, tak bude dneska ještě z Orlíka, ještě pojedu na Orlík. Mám tady pytle a do dnešního dne je prakticky do 2. května je plánovaná ta akce Uklid Orlíka a já jsem se tam bohužel ještě nedostal. Takže dneska jsem řekl, že tam dneska jedu. A vůbec nevím kam, ale prostě někam pojedu. Někam pojedu a aspoň kousek by vyčistil, protože ten bordel je tam všude. A tak aspoň ty střepy a nějaký pet flašky, když bych tam vyzbíral, tak by to bylo hezký. Takže tak. Jinak už jsem měl 2 klíšťata z těch ryb, většinou vždycky po rybách, takže myslím si, že to je z ryb. Dávejte bacha, fakt je dost klíšťat. Je to prostě masakr, jo. Jo, tak lidi už přibývá, je tady 50 lidí, to je super. Ještě jednou chci říct, že tady ten stream je veřejný, ale je z mobilu a pouze pro členy, pouze členové kanálu mají možnost psát do tohohle streamu. A jestli se chcete stát členem mýho kanálu, tak se podívejte, rozklikněte si kanál a dejte připojit se. Za poplatek 89 Kč měsíčně můžete mít právě nějaký výhody, které jsou, já to řeknu, o těch nejlepších výhod. Myslím si, že ta největší výhoda je 5% sleva na jakýkoliv nákup na e-shopu než.cz, ale tu slevu se mnou musíte vykomunikovat, musíte mi napsat, že jste člen mýho YouTube kanálu. Já si to potom ověřím a pak vám tu slevu přidělím a už ji tam máte na pořád. Jo, takže to je jedna z těch výhod. Pak samozřejmě jsou tam výhody, že například dneska členové kanálu si se mnou můžou psát. A další výhody, že prostě některé videa budu dávat s předstihem pro členy kanálu. Takže některé videa uvidíte dřív a některé videa budou pouze pro členy kanálu. Jo, takhle to prostě je. Všechny videa pro členy kanálu nemám zpeněžený, není v nich reklama, nebo neměla by v nich být reklama. Nemám ani jedno zpeněžený, takže asi tak. Jinak já se můžu podívat, teď to se má takový dobrý silnici, můžu se podívat, co píšete. Čau Draku, ahoj, ahoj. Čau Petře, čau, ahoj. Ahoj Petře, zdraví. Tak držím palce, snad se povede. Já byl včera na Orlíku, zkusil jsem vás, zkusil jsem vše a nic. Zdravím všechny. Ahoj Petio. Šimon Krejsa, ahoj Šimone. Letos jich je hromada klíšťat, já v pátek jich měl 5, no to je masakr. Jakubes Děk, vítá vás Kapromák. Jakube, ahoj, já tě zdravím. Jsem rád, že jsi se stal členem YouTube kanálu. Jestli máte něco na srdci, klidně napište, přátelé, všichni členové. A tyjo, začíná pršet. Prosím vás, jenom bych vám chtěl říct, to je pro všechny ty, co jsou takový ty rejpalové, jo. Nepište mi, že jsem nebezpečný na silnicích nebo to, že přitom dělám stream. Já se fakt věnuju, držím volant obouma rukama, buďte v klidu, nedovolím si nic, čím bych ohrozil někoho. A jsem v tomhle směru úplně v pohodě. Jo, dávám si fakt pozor a když bych, nedej Bůh, se neměl věnovat řízení,
tak zastavím. Jo. Můžete být v klidu. Já vím, že se mi to v těch některých streamech stávalo, takže asi tak. Já se volantu věnuju naplno. Jo. Přišlo mi pár fotek, za který jsem rád, že pár z vás bylo na rybách a že nachytali, tak mám z toho velkou radost. Dělá mi to samozřejmě radost. Je to příjemný a když mi sem tam někdo zavolá, tak je to fajn. Je to fakt super to slyšet, protože Lužnice zatím mrtvá, ale chce to čas. Vidím. Jakube, hele, prostě tak to je, ale musí zkoušet. Zkoušej víc hloubek, zkoušej mělčiny, zkoušej hloubky. Je to prostě o tom teďkon to zkoušet, ale prostě je super termín, už se otepluje, je to paráda, i když tenhle týden nemá být úplně echt, ale včera bylo hezky a je změna toho počasí. Myslím si, že včera i třeba kámoš Honza chytil nějaký kapříky, má to prej údajně natočen, takže myslím si, že se máte na co těšit. A co jsem to chtěl říct? Že ta změna počasí byla včera skvělá, určitě museli včera ty ryby brát, kdo tam vydržel u té vody třeba. Kdo včera byl na rybách do večera, tak si myslím, že určitě musel zaznamenat nějakou aktivitu, protože včera byla změna počasí. A tady ty změny jsou prostě dobrý, jsou výborný. Jinak jsem chtěl říct ještě pro ty z vás, kdo tady ještě nebyli, tak dneska dělám teďkon jeden stream. Jestli to všechno dobře dopadne a na tom místě, kam teď jedu, nebude nikdo, bude tam klid, tak bych tu kameru pustil znova. Udělal bych druhý stream, ukázal bych vám práci s echolotem a jak si hledám nový místo. A třetí stream. A když by náhodou teda z práce s echolotem nebyla, tak bude druhý, anebo respektive třetí stream, když by byl ten stream druhý. Tak ještě bude stream z Orlíku, protože chystám se jezdit na Orlík, vyčistit nějaký místo nebo aspoň pár metrů. Chci se podívat, mám tady pytle, mám tady všechno možný. Chci se podívat na Orlík, chci vyčistit, protože dnešním dnem končí akce Úklid Orlík. Taková ta dobrovolná akce, kde každý z vás může přijet na Orlík a vyčistit kousek jakýhokoliv místa a ty odpadky pak v tom pytli nechat třeba na některém vyvýšeném místě, aby ta rybářská stráž, až bude jezdit, aby je dokázala ty odpadky všechny na tu loď sesbírat a odvést. Protože tímhle s tím se rybářská stráž zaručila, nebo aspoň mě se zaručili, že všechny ten brdo odvezou, což je skvělý. A já jsem ještě něco chtěl říct a teď jsem si to jakoby ukous. Takže určitě z té akce ještě dneska zapnu jeden stream, že kdo je příznivec těch živých vstupů, streamů, tak určitě koukejte. Já teď jenom přemýšlím nad jednou malou věcí a to je ta, že mám tady telefon, budu tady mít deeper a úplně nevím, jestli dokážu vysílat živý vysílání a přitom deeprovat. No, takže teď opravdu nevím, jako jo. Teď opravdu nevím a trošičku o tom jakoby začínám pochybovat. Tak, autíčka jedou, jak je pustíme. Jsme na vedlejší silnici. Tak. No, tak jako možná, že někdo dokáže pochopit, kde jsem. Někdo možná ne, ale to je jedno.
za mnou je takový světlý, takže to není vidět, což je dobře. Ale jinak, tyjo, letos chci samozřejmě Orlík jezdit, ale mám vytipovaný některé místa. Bude to pro mě novinka, jsou to těžké místa, ale bude to takový urban fishing, jo. Chtěl bych chytat ve městě. Mám tady prostě vytipovaný nějaký místa po okolí a tyjo, těším se na to. Mám pro vás nějaký novinky, nějaký překvapeníčka a tak dále, já jenom chci říct, že za chviličku zastavím a uděláme soutěž pro členy. Zeptám se na otázku, kterou musím vymyslet, kterou ještě nevím. Ale bude to záludná otázka jako vždy. Ale něco už mám vymyšlenýho, no. Ale opravdu už to bude chtít jako znalce. A hlavně jako už to nebude tak jednoduchá otázka. Pro ty, kdo přišli teď nebo před chvilkou a neslyšeli to, protože jsem to říkal na začátku, tak za chviličku budeme soutěžit o zvýhodněný set produktů Touch Bites, řada Red Hammer a bude to set Go, kde jsou dva 2kg pytle Boilisu, obalovačka, práškový dip, tekutej dip, booster a pak je tam pop-up 16 a pop-up 20 mm. Já jelikož jsem se prostě na ryby pořádně nedostal, tak dneska jsem si prostě rozhodl, že když dneska nestrávím u té vody, ale nebudu mít pruty, nebo respektive já budu mít prut, ale nebudu mít s koncovou montáží, budu tam mít navázaný beeper, anebo olovo. A rozhodl jsem se, že když teďko tomu nedám prostě půl den, nebo aspoň 2-3 hodinky, a nevytipuju si dobrý místo, tak prostě nebudu úspěšný, protože na každém místě se nachytat prostě nedá. A nebo dá, ale stojí to mnohem víc času, než když najdu dobrý místo a dokážu to proměnit. Takže já prostě teďko jedu si zjistit nějaký dobrý místo a doufám, že se to všechno prostě povede, že to zjistím. Tak jenom kouknu. Asi to nepůjde, protože se to dost tuče z data. A aspoň u mě, Franta Jany. Já si to Fando právě taky myslím a je dost možný, že to jak, že to prostě jenom natočím a pak to sestříhám a vydám. Možná, že ten stream z toho nebude, protože asi to nebude možný, no. Uvidíme. Tak, za chvilku budu na místě. Takhle. Tak. Už se blížíme. Abych vám dal nejradši nějakou záludnou otázku. Fakt jako ne těžkou, ale ani nelehkou. Zajímavé. Tyhle, to je dobrý. Místečko tam je. Místečko akorát na mé auto, což je super. Tak členové kanálu, vydržte za chvilku, vám dám otázku. Jo? Já už jsem na místě. Tady mám kameru. Já
Dneska z kamery zatím nejedu, ale na Orlíku pojedu z kamery. Jo, tam si to hodím přes kameru. A nevím, jestli to bude vidět. Ježišmarja, to bych prozradil, kde jsem. Ono to není vidět, tadyhle mám prasklý displej. Bohužel z Orlíčku, no. Bohužel. Fouknul větřík a spadlo mi to na kamen. Ale já vůbec nevím, na co se mám zeptat. Ne, vím. Přátelé, mám pro vás takový malý překvapení. Dneska jsem si udělal radost a stáhnul jsem si... A ne, jestli to bude vidět. Stáhnul jsem si Pruty Scope Cork 9 feetů 3 librů. Jsem si stáhnul z mýho e-shopu. Měl jsem tam 3 kousky, tak prostě 2. Udělal jsem si radost a prakticky jsem si koupil, samozřejmě za lepší cenu, jako jsem si koupil tyhle ty 2 pruty. Už prostě budou moje a budu na ně chytat právě ten urban fishing, jo, takže moc se na to těším, jsou krásný, jsou skvělý a moc se mi líbí a jsou transportně úplně perfektně pro mě, takže tak. Dneska jsem schválně nechal hrát rádio, já vím, že to správně nesmí být, ale já tady ten stream nebudu mít zpeněženej. A jsem zvědavý, jestli mi YouTube bude nabízet, nebo ne nabízet, jestli mi bude vyhrožovat, že tady mám muziku, jo. Jsem na to zvědavý, fakt nevím. Ale když koukám na některé videa různých, i třeba nějakých hvězd, tuhle jsem koukal na Stalloneho, tak jede normálně v autě a zpívají si tam z rádia a jim hraje písnička. Ale neviděl jsem tam reklamu v tom, takže asi to funguje, ale nesmí se to dát reklama, což mě nevadí. Tak, jenom aby jsem si ověřil, že to všechno funguje. Jsou tady nějaký členové, jste připravený, napište mi, jako jestli tady jste a jestli se to nějak neseká, jestli... Než jsem se vrátil z výpravy a byl z toho lisec 11 kilo. Bližší informace jsem ti napsal na Messenger. Šimone, ty jo, tak to koukám jak blázen. Ano, jedem na to. Jo. Martin Remeš, dávej. super. Hele, dneska vyhraje druhý v pořadí. Já vám to teď nedokážu jakoby ukázat, ale věřte mi, já to vyskrínuju a druhý v pořadí dneska vyhraje. Budu chtít přesný název. Budu chtít přesný název a teď už padne soutěžní otázka. Prutů, na který jsem chytal poslední výpravu na Orlíku. Jak se ty pruty jmenujou? A chtěl bych tam i ten dodatek. Něco. Pište, druhý v pořadí vyhraje. Tak hele, dobrý. Je konec. Super. Byli jste fakt rychlí. A já si to jdu vyfotit. A vyfotím to takhle.
ještě udělám jednu fotku. Já budu, vy mě nebudete mít rádi prostě, já to vím. Ale druhý v pořadí jsem samozřejmě myslel druhý se správnou odpovědí. Takže vám to řeknu, jak to dopadlo, jo. U mě na telefonu to dopadlo tak, že první, kdo správně odpověděl, já jsem si přál, abyste odpověděli Sportek z FBC, tyhle ty pruty. A první v pořadí byl Franta Jany. Franto, já ti gratuluju, ale bohužel jsi byl první. A dneska druhej se správnou odpovědí, protože jste tady napsali Sportex, ale já jsem chtěl to Sportex FBC. Říkal jsem, dneska bude malinko záludnější otázka. A druhej se správnou odpovědí, i když to vypadá, že by to mohl být třeba David Pleskáč, ale bohužel napsal Sonic Sportex FVC. A nebo Martin Stav, který napsal Sportexci FCB, takže to nemůžu počítat, ale druhý v pořadí byl Tomáš Dittrich. Tomáši, já ti blahopřeju, mám to vyfocen a ty si napsal správně Sportex FBC, dokonce si k tomu dopsal Karp. Takže perfektní. A přátelé, já doufám, že se nebudete zlobit. Vyhrává dneska Tomáš Dittrich. Já velice gratuluju. Takže vyhráváš, Tome, vyhráváš zvýhodněný set GO. 22mm pytle, 24mm pytle bojlísu a ty další věci, jak už jsem o nich mluvil. Takže super. A Petře, gratuluješ, super, byl jsi kousíček. Fando, super, byl jsi první. Byl jsi první, dneska jsem řekl, že to bude ten druhej. Zdenek Šrom, ale slibuju, že příště dám jednodušší otázku. Dneska to bylo takový, nebylo to těžký, ale prostě vím, že ten, kdo to sleduje, ty moje videa, tak by to asi měl vědět, no, takže asi tak. Je to super, ani jsem se vás nezeptal, jak mě vidíte, jak mě slyšíte, jestli to z toho mobilu jakoby funguje dobře, nebo ne. Když tak mi napište na konci streamu. Hele, a já teďkon vyzjistím, jestli budu moct mít deeper na mobilu a přitom vysílat živý vysílání. Jestli to půjde, tak bych to udělal. A když by to nešlo, tak hold to živý vysílání, jak si tady hledám to místo, teda nebude. A pak bych se přihlásil až na Orlíku, a nebo možná i cestou na Orlík, ale těžko říct, spíš ne. Tome, nemáš vůbec zač, zasloužil jsi to, vyhrál jsi to a super. Zdeněk Šrom, si to nepamatuju. Hele, v pohodě. Aspoň je to zajímavější otázka byla OK. Tak jo, jsem rád. Takové otázky jsou super, aspoň pro lidi, co tvoje videa sledují. Přesně tak. Musím dávat otázky jakoby záludnější. Já jsem dával hodně lehký, víte to sami. A ono to furt do nekonečna nejde. Jenom bych vám chtěl říct, sledujte ty moje videa. Vokoukněte i ty starší kapři z Orlíku třeba. Čau, protože budou tam otázky z některých videí. A fakt už to budou otázky přímo jako celkem složitější. Budou to samozřejmě třeba výjimečný ryby, nebo já nevím, ale sledujte to. Hele, já se s váma loučím pro teďkon a jdu zkusit najít to místo, jestli bych našel nějaký lepší místečko. No a přihlásím se, až budu asi zřejmě na tom Orlíku. Ale uvidím. Tak se zatím mějte. Čau.